Hele, uděláme to trošku jinak než minule. Teďko uděláme rychlý záběr na různý úhly těch chytiček a potom tam dáme bum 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 bum. Chápeš? Pamatujete si, jak jsme to zasazovali a byly tam jenom asi dvě ty květinky? Dneska přišel ten den, kdy přesadíme Arnošta, protože se úplně nechyt a dáme tam místo toho fažitku, protože dneska budeme dělat takový lehčí recept, budeme dělat vajíčkovou pomazánku, ale zase jako, kdo umí vajíčkovou pomazánku opravdu? To já tady mám zase avokádo ještě, jsem zapomněl, jsem se snažil, tyba, a ono vyklíčilo, necháme ho tam. Mě vyklíčil avokádo normálně. Tak, já jsem slyšel, že se musí vydat všechna ta hlína, jakože se to musí přesadit jednou za čas. Dává to smysl? Myslíš, že to je pravda? Takže to všechno vyndám, protože nevím, jak se to dělá. A prostě tam, ty vole, co to je? A prostě tam hodím novou tu hlínu. Tak, tohle bychom měli za sebou, jde se vařit. Tak, první věc, co já udělám, je, že to vajíčko hodím pod studenou vodu. Nevím proč, nevím, jestli něčeho pomáhá, mě to pak líp loupá. A ještě další věc, co dělám, což jsem zjistil, že většina lidí nedělá, je, že si tu lžičku čistě takhle jako vsunu pod tu skořápku a celou tu skořápku sundám najednou. Takhle. Skills. Se tam Gordon Ramsay. Tak, abych tak nějak vysvětlil, co tady dělám. Mezitím to si volou podle třetí vajíčko, tak vysvětlím trošku ten recept. Čistě jenom vzal jsem červenou cibuli, nakrájel jsem ji na hodně malinký kousíčky. Vzal jsem pažitku, kterou jsem si zasadil na malinký kousíčky. Dohodil jsem do toho máslo, který jsem si nechal tak hodinku odležet, aby se dobře vmíchalo do toho. A teď tam čistě rozmačkám ty vajíčka a udáme z toho vajíčkovou pomazánku. Přidal jsem do toho ještě okurkou kyselou, protože já ji mám rád, vím, že většina z vás asi ne. A dal jsem do toho velkou polívkovou lžíci majonézy a takový podle mě dvě čajové lžičky hořčice. Teďko už čistě jenom rozmačkáte ty vajíčka vidličkou. Do kundy. Smícháte je dohromady. No. A máte takovou domácí, já myslím, že by se tam hodilo možná ještě jedno nebo dvě vajíčka, ale mám bohužel jen tři. Domácí vajíčkovou pomazánku. Tři, dva, jedna. Čus internete, tady je Jenny Dry.